Ráno jsme přiletěli do Říma, je krásný teplo. Teď jsme v objektu Diokleciánových lázní a v Andělském kostele. Krásně světlá bazilika, obří varhany. Je to neuvěřitelný prostor. Je to krásně světlý. A pohled do vedlejší lodě. Zajímavostí tohohle kostela je, že se v čase postupně přesunula hlavní a vedlejší loď. Těžko pojmout ty obří rozměry. Výzdoba nad sloupy je neuvěřitelná. Probíhá rekonstrukce a renovace. Zbytek stropu je maximálně jednoduchý. A tohle je socha anděla, co tě dostala na povál. Jedna z mnoha římských fontán. Bazilika je schovaná za nenápadným vchodem. Tady jsme v objektu, nebo spíš ve fragmentu malé části bývalých Diokleciánových lázní. Je nechutný ažúr. Kousek od fontány je budova římské opery. Nefalšovaný odpočinek ve stínu sloupu. Ubytovali jsme se a z hotelu jsme vyrazili prozkoumat trošku Řím. Tohle je Pijova brána. Nahoře na bráně mozaika Madony. Po cestě do parku Borghese jsme navštívili baziliku Patriachere. Úchvatnej strop. Přes pár rušných míst jsme se dostali k Ville Borghese, kde jsou umělecké sbírky, a
přední je veliký park. Citrony jako hrom. Fontánka Diany, třeba. A sochy v parku nasvícené sluníčkem. Z druhé strany vily je druhá utajená zahrada. A třetí se bude skrývat jistě nedaleko. Buongiorno. No. A tady je třetí utajovaná zahrada. Je to tady taková stromovka na všechny strany. Tamhle v dálce jsou starobylí obrovský platany. Došli jsme k muzeu Borghese. V celém Římě jsou takovýhle úžasné borovice. A tady dole se kropí dostihové závodiště. Je to dřina na tom šlapadle. To je bomba, ano. Přešli jsme do dalšího parku. Neorománský chrám. A romantické jezírko s lodičkem. A co ty? Ty taky půjdeš pryč? Jo, taky půjde pryč. To je tamhle ty dvě už zase prchají. Ale jak mažou stejně. To já si vás doženu, holky, počkejte. Kousek palmiček. No jo, když on mě tady korumpuje, pak nejdou ke mně, ale k němu. Tak, kam jdeme, holky? Silnici překonáváme nejlepším možným způsobem. A tady v dalším parku mají kočtolotoč. Došli jsme k Antoniovu obelisku. Tady jsou ještě rozkvetlý keře.
nyní jsme se ocitli při západu slunce na Španělských schodech. Na střeše zajímavá hospůdka. Nad námi výklatný kostel. Nasvícený zapadajícím sluncem. A zase jeden ze sloupů. To je národa na španělských schodech. Fontána pod španělskýma schodama ve tvaru bárky. A španělský schody v obležení davů. Jdeme přes křižovatku. 4 fontán, 1, 2, 3, 4. Dneska jsme na sebe pyšní, vstali jsme brzy a vyrazili ke Koloseu. Vítězný oblouk. A zbytky antických sloupů. A neměli svůj hodinovou brasí? Spíš 20-hodinovou. Takže někdo postavit musel prostě. Krásně, bez lidí zatím. Jsme tady sami. V horních patrech obrovský kamenný bloky. Tady je pohled do zákulisí pod arénou. To bylo ještě chodeb. Model Kolosea. Je vidět sochy v průčelích. Ve vrchní části zpevňující železa, který vyrabovali ve středověku. Tady je krásně vidět vnitřek. Jsme opatrovejš. Tak se nám to otevřelo ještě víc. Amfiteatrum Flavium. Pohled na úchvatný Borovice. Tady jsou vidět
původní železo, co drželi celý ty bloky u sebe. Vstupní brána do Fórum Románum. Podzemní stopu nazvanou Kloáka Maxima, která vstupí. Titův oblouk při vstupu nádherně vyzdoben. Flaviův dům a imperiální palác. Na vrcholku Palatinu je bývalý Augustův obytný komplex, Augustův palác. A tady z vršku Palatinu je pohled na Koloseum. A jde pod námi Palatinský stadion, že jsou výrazně vidět ty sloupy. Dlouhá aréna byla místem, kde se na počest cesaře a jeho následníků konaly sportovní soutěže. Zřícené budovy nad stadionem. A další vykopávky na Palatinu. Vršek Palatinu s muzeem a největší část zabírá Augustův palác. Rozhled ze zhora z Palatina na zbytek Říma. Bílá budova, takzvaný psací stroj. Celkový pohled na Fórum Románum. Impozantní vykopávky. Dole ve Fóru Románu Romův chrám s bronzovými dveřmi ze 3. století našeho letopočtu. Chrám Antonia a Faustiny. Chrám Antonia a Faustiny, k němu přistavený křesťanský kostel. Tady vedle Romův chrám. A tímhle obloukem opustíme Fórum Románum a vydáme se někam na nějaký Labanec. Chlapci, kde máte hlavy? Chlapci, památník Emanuela Victoria. Pohled z památníku sjednocení na náměstí Venecia a na Řím
tak pole v pozadí je svatopetrský chrám. Vyjeli jsme nahoru na památník výtahy. Aby jsme si mohli pořádně prohlídnout Řím. A máme ho jak na dlaní. A tady máme pohled ze střechy na svatopetrský dom a druhou stranu Říma náměstí Benátské, Piazza Venezia. Pohled na Pantheon. Pohled na vykopávky. Tady bylo fórum Cezaru. Byly z ní akorát ty tři sloupy. Na vrcholu je nyní umístěn svatý Petr. Nějaký Pantheon, to nevíš tady, jo. Ale to nejbližší je tady moc pěkně vidět. Fórum Trajanum a další fóra. Augustinum. Fórum Augustinum. Památník je opravdu monumentální. Jsou obří sloupy. Před památníkem socha sjednotitele Itálie. Pohled na Benátské náměstí od památníků. Zde stojí čestná stráž. Ještě jsme večer dorazili na svatopetrský náměstí. Je to opravdu obří náměstí nepředstavitelných rozměrů. Si tady tak přejíždíme metrem a tohle je Fontana di Trevi. Tohle je krásně noční na slunce. Jsou kránky plný pindrušovin. Thank you.
obrovská kupole Pantheonu. Večerní putování zakončujeme u nasvíceného kolosa. Dneska jsme vyrazili příměstským vláčkem do Ostie. K moři. To si píš? V loděnici to žije. A my se tady zahříváme dobrým sicilským vínem. Poslední záběr na moře, je krásný teplíčko. Zase se vydáme do víru velkého města. Přejeli jsme zpátky do Říma na konečnou vlaku. Tady to je brána San Paolo. Tady památník zastřelený. Přejeli jsme k Pantheonu. Bazilika s neuvěřitelnou kopulí. Z 9 metrů. Velikým otvorem ve stropě. Mám kameru danou starý beton a furt drží. Snad nejlíp to jde vzít odsaď. Ale není nad to sedět tam pod tím obrovským otvorem. Dorazili jsme na náměstí Piazza Navona s Berlínem obeliskem Fontánou 4. Fontána nemám myslí. To je taky holub. Tady na tom náměstí byl v minulosti římský stadion. Pohled z Andělského mostu na Andělský hrad. Na řeku Tiberu. Andělský hrad nasvícený sluníčkem. Dneska nás pustili blíž do bazilice svatého Petra, dokonce až dovnitř. Vstupní hala má velmi zdobný strop.
postraní výklenek má svoji další kupoli. Parola di Dio. Beato chi teme il Signore. Beato chi teme il Signore e cammina nelle sue vie. Nella fatica delle tue mani ti nutrirai. Sarai felice e avrai il libero. Beato la rovina ti colpirà, come le doglie una donna incinta. Sono tutti všichni. A svatýho Petra. Až po Jana Pavla II. Plynule odcházíme od chrámu směrem k ubytování. Andělský most, krásně nasvětlený. A další most pořadí taky. Při putování uličkama jsme se dostali k želví fontáně. Putování k ústům pravdy jdeme okolo Marcelliho divadla. A nad námi památník Vittorio Emanuelo a vedle kostel. A naše cesta vede okolo dalších chrámů. Tak kostel z ústy pravdy už je zavřený, tak možná zítra. Ale jsme došli k Tibeři. Tady jako zajímavost je nechaný kus starého římského mostu. Jeden oblouk. Tady je ten zbývající oblouk pěkně vidět. Ostrově je bazilika svatého Bartoloměje. Provedli jsme rezervaci, to byla výhra. Tohle je vstup do vatikánských muzeí. Uprostřed náměstí se točí místní pomodoro. Tak ve velkých muzeích probíhají asi nekonečné opravy. Muzeum byst v obrovské loďi. Pohled z okna a celý Řím. Náměstíčko. Papeže Pia. Kupole. Pia Clementina. Zase je tady ten odlehčený beton. Nejhlavnější postavou bronzová socha přijímající v ruce lidskou kůži. A procházíme dalšími galeriemi. Neuvěřitelně zdobnými. A
na podlaze dvě skautské lilie a kometa. A Racziho galerie se zdobnými gobelíny se táhne do daleka. Zpracovaná mapa Sicílie. A dál jsou jednotlivé mapy. A úchvatně zdobený strop. Pope Benedict XVI is the Pope who famously resigned. Tady jsou Benátky se San Markem. Pokračujeme muzeu křesťanství. Jsou to sály, sály, sály. A další sály. Skládaný stoleček. Já myslím, že to už jsi tak zničená, že to nevnímá. Zas ty sály zjemníme pohledem ven. Na vnitřek muzeí. Co sál, to neuvěřitelná výzdoba. Je dobrý, že se dá vidět tady do zahrad a chvilku se nadechnout čerstvýho vzduchu. Nádvoří silně mobilizovaný vatikánských muzeí. Zase chvilka přestávky mezi uměním. Pohled na kupoli. Dostali jsme se do další části. Pinakotéka, obrazárna. A tyhle andělci jsou opravdu hezoučký. Tady je obří gobelínovej sál. Poslední večeře pání. A za mě nejlepší obraz Adam a Eva v ráji, tady od nějakého venzla. Přešli jsme do další části s vykopávkama. Známe to z Apolona. A tady je hlava Atény.
tady máme celou jednu chodbu plnou sarkofágů. Od sarkofágů zase pohled velkým oknem ven. Tady je spousta mozaik. Na závěr jsme si dali egyptskou expozici. Tady jedna pravá mumie a kamenné sarkofágy. To jsou hlíněné sarkofágy, bohatě zdobené. Sochy egyptian. Tady v chodbičce sochy egyptských poštev. A výstupní spirálou vycházíme z Vatikánského muzeí zcela nezničeného.